Seznamte se s Archispace Tools, nástrojem, díky kterému má projektant přístup k digitálním verzím stavebních produktů přímo v projekčním programu. Archispace Tools je k dispozici jako samostatná lišta přímo v menu programu. A to jak v Autodesk Revit, tak i v oblíbeném AutoCADu. Další verze typu desktop umožňuje instalaci nástorů na počítači se systémem Windows nezávisle na CAD programech. Projektant si může pohodlně prohlížet kategorie produktů. Hlavní partneři platformy jsou v jednotlivých kategoriích dostupní pomocí samostatných tlačítek s logem značky. Kdykoliv si můžete zobrazit všechny výrobce dostupné v dané kategorii kliknutím na položku Ostatní výrobci. Kliknutí na vybranou položku otevře okno s cloudovým přístupem na platformu Archispace. Máme možnost prohlížet si celý obsah daného výrobce ve vybrané kategorii a nakonec se rozhodnout, který produkt vložíme do projektu. Mechanismus vkládání plně využívá funkčnost projektového programu, v tomto případě Revitu. Můžeme například vybrat typ produktu z vkládané rodiny. Zbývá nám pouze určit místo vložení produktu. Při vkládání souborů, v tomto případě detailu DVG, si můžeme vybrat, do jakého projektového programu chceme vybraný výkres vložit. Pokud je program spuštěný, Archispace Tools ho využije k vložení. Přepne zobrazení na zvolený program a vloží vybraný soubor. Pokud není spuštěný, nabídne stažení souboru. Stahování může probíhat také hromadně, a to pomocí speciálních tlačítek pro hromadné stahování připravených na platformě Archispace. Archispace Tools výrazně urychluje proces vyhledávání a vkládání digitálních verzí produktů do stavebních projektů. Zároveň program výrazně snižuje potřebu diskového prostoru potřebného pro ukládání CAD a BIM souborů. Doporučuji stáhnout a nainstalovat.